Takže čau vás lidi, vítám vás u mého dalšího videa. Jen vám chci říct, že nekončím s YouTubem, jenom prostě nemám moc času a mám i jiné povinnosti, jak je začala škola takže nekončím s YouTubem, jo, a je tady hodně podrobností a proč mě někdo napsal, jestli jste to slyšeli, jo, ne, podrobností, proč nenatáčím teďkon, tak za prvé je škola a nemám moc času a prostě se mi to zamotá a to, za druhé nevím vůbec, co natočit. Tak jsem se rozhodl, že tady takhle v noci natočím jako takhle 10 věcí ve tmě, jako proč nenatáčím. To jako nevím, co natočit. Je to těžký, jako chci natočit hate, ale nevím, jestli jo nebo ne. To je všechno. Tak, druhá věc je, že prostě nemám v mobilu tolik místa. Ne, teď zatím ne, prostě ne. A teď se zbavuju viru, který má tady v mobilu a tak asi to nebude tak dlouhý. Za druhé, prostě já přijdu domů, nažeru se, převlíknu se, udělám si úkoly a hned máš ven, takže moc času nemám. A přes den se mi vybije mobil a nevím, jak dlouho nebudu natáčet, takže když tak se moc nezlobte. A další věc, co už myslím, že čtvrtá nebo pátá, asi čtvrtá věc, čtvrtá, to je prostě taková věc, když prostě učitelka vám řekne nejzdravější krokování a vy konečně najdete krokoměr, jmenuje se pedometr, budete to mít takhle nahoře napsaný, budete to mít i v popisku, možná, a jmenuje se to pedometr, je to dobrá aplikace, možná jednou na ní natočím to a prostě ten pedometr, to je borecká apka. Tam ti to měří, kolik jsi udělal kroku, kolik jsi udělal kilometrů, metrů, jakou rychlostí jdeš, jak dlouho jdeš a kolik jsi spal, jako kalu, nebo teď nevím, jak se tomu říká zase. A je to hodně dobrá apka. A sčítá se ti to celý měsíc, pak už ne, pak se ti to celý smaže. A my jsme se s kámošem domluvili, nebudu tady říkat jeho jméno, a taky natáčí na YouTube, koukněte se na něj, jmenuje se tam Gamer Games. A on natáčí parkour a nenajdete ho možná jen tak. To je fuk. No a my jsme se dohodli, že za měsíc musíme dát o 100 000 kroků. Takže 50 000 metrů asi tak. A to byla čtvrtá věc. Teď jdu na pátou, prostě jdu ven, přijdu domů pozdě v noci a jak mě bolí nohy, tak zalénu a už se mi moc nechce chodit. A pak když je víkend, tak něco dělám prostě a moc se mi pracovat nechce. Tak další věc je prostě jako nevím, jako kdybych chtěl natočit hejt, tak mi možná někdo napíše a tak. Pořád, jako já nechci, aby se můj YouTube kanál to jako skládal jenom z hejtu. To ne, je to blbý. To je sakra blbý. Kreténský doslova. A jako chci mít videa jako normální. Ne normálně sprostý budu a do píče i to. Možná natočím nějakou tu hru jako na tyhle ty věci, ale především jako za den musíme dát 20 000 kroků. 20 000 kroků.
A teď jdu na 6. věc, prostě my i chodíme posilovat, to bych možná nenatočím to, protože my jsme vždycky se slábí a bylo by to nám hodně trapně a kamarád nechce být na mém YouTube kanálu, ani moc nechce být na svém, tak je na svém a prostě to. A mám ještě jednoho kámoše, který se jmenuje tam Parkour a Free Yarn, nevím, jestli ho najdete, budete ho mít taky v popisku videa. A ten má taky tam jedno video, jo? A teď jdu na 7. věc, prostě jako nemám moc času, i kdybych chtěl natočit, jako ono ani nemám moc dobrou náladu na to. Chápete? Moc dobrou náladu na to nemám. A ještě něco, když teď natáčím ve dně, protože teď ležím a v okně natáčím. Teď mě až napadlo, že bych mohl zase natočit a chápete. Teď jsem si až uvědomil, že nemám 10 věcí, ale mám 6 věcí. No to je fakt. Takže doufám, že se vám video líbilo, snad nelíbilo, asi ne. Dejte like, dislike, odběr, komentář a čau.